Milé děti, tento pořad není vhodný pro vás, ani pro mladistvé, takže vypněte YouTube a radši si puste nějakou pohádku. Nějaké celá můžete se nadívat. Milé... Takže ahoj lidi, já jsem Honza a jsem z kanálu Pytel Hovadí. Vítejte u mého druhého dílu Jak plavat. Pokud jste neviděli první díl a díváte se teď na tento druhý, tak se musíte podívat na první díl, protože prostě musíte. Takže tady budete mít... Takže tady budete mít odkaz. Ty, co si ho nemůžou zobrazit třeba na telefonu, tak ho budou mít tady v popisku videa. Nejdřív... Takže než začneme, tak musíme poklidit bazén. Jak vidíte, je tu p***l. Jdeme na to. Takže čus lidi. Nesnáším vodu. No, takže, než začneme, tak si musíme samozřejmě uklidit bazén, jak jste teď viděli. A protože je sluný den, tak si musíme vzít nějakou pokrývku hlavy. Tak, když máme pokrývku hlavy, jak vypadá? Dobrý. Jo? Jo, ale... Jo, teď říkám dobrý. Fajn. A s pokrývkou hlavy se můžeme vydat k první lekci. Takže první lekce bude o zvláštním stylu šlapání vody. Takže jdeme na to. Je to těžší, než to vypadá. Pane Jonesa, zachránil jsem vám klobou. Takže lekce dvě. Pardon, lekce jedna mi dala. Takže lekce dvě. Takže lekce dvě. Takže lekce dvě. Plavání s destičkou. To bolí. Takže když si seženete nějakou destičku, tohle jedno z člunu. Takže když si seženete nějakou destičku, můžeme jít plavat. Samozřejmě schodíme tenhle. Konečně vám jdu předvíst lekci 2. Do plavání s destičkou. Položíme tak tu destičku. Pak položíme svůj obličej jemně na tuto destičku a budeme s ní plavat. A pokusíme se neutopit. Takže jdeme na to.
To je žába! Sakra! Co to je? Pojď na pohled. Co to je? Tak pojď! A hlavně mi na vás na triko. Takže lidi, jak jste mohli vidět, tak dneska jsme měli dvě lekce, pouze dvě lekce, žádný bonus, ale lovili jsme žabičku. To dneska bude asi konec. Můžete mě už přestat kousat! Takže já se s vámi loučím v dalším díle, těšte se na další. Takže já doufám, že dáte palec nahoru. Možná někdo, komu se to hodně líbilo, tak to sdílne. No a dejte odběr našeho kanálu, tady bude odkaz. Takže čus lidi. Bože.